velikost mých velkých kreseb je daná trochu rozměry mý kuchyně. Oslovila mě Moravská galerie a klub přátel Moravské galerie. Tyto dva podniky to nějak spolu dohodly. Pro mě naprosto nečekaně, úplně jako to pozvání bylo jako spadlé z nebe, ale udělalo mi úžasnou radost, samozřejmě. Že jo. Je to moje první výstava, která se jmenuje Intervence. A já k tomu dodávám, že jsem si přála a přeju doteď, aby ten můj vstup intervenční na půdu Moravské galerie do její nejkrásnější sbírky byl pozitivní. A skutečně to bylo moc hezké setkání se všemi těmi autory tady. Jsou to vlastně kresby nebo hraniční poloha mezi kresbou. A je tady ještě autorská kniha Moje nebo nebe. To jsou grafické listy ve formě leporela. Vybírala jsem čistě tak, aby podle mýho soudu mohli nějak se zapojit do té stávající instalace. Takže jsou tady věci několik let zpátky a jedna je vlastně úplně nová a i ta instalace v první místnosti, ta se táhne, ty kresby, co visí ve vzduchu, tak to vždycky čas od času udělám nějakou takovou kresbu, takže tam jsou taky starší kresby mezi nimi a úplně nový. Ve dvou věcech malinko se ukáže barva, ale jinak jsou všechny černobílí tady, včetně černobílých grafik. A i to je záměr, abych nedávala nějak svoje barevné věci mezi barevné obrazy. Vlastně se chci odlišovat i tou technikou. Ta velikost mých velkých kreseb je daná trochu rozměry mý kuchyně. Jak můžu položit, je tam linoleum a napnout ten papír. A samozřejmě někdy chci ještě větší. A pak musím pracovat s celou zavinutou rolí papíru a odvíjet na prkně a na stole. Takže vlastně, když mám takový ten dostačující formát, tak vidím tam na něm klečím, chodím v ponožkách, dívám se z výšky, ale když mám ještě větší, jako je třeba tady to moře, tak je to navinutý papír na roli a odvíjím a vždycky vidím asi metr a zase posunu, zadělám a celou tu práci uvidím, až ji rozložím v odpovídajícím prostoru, což mě připadá docela i takový jako vzrušující, protože samozřejmě chci udržet ten celek, že jo. Řekla bych, že to hlavní je, že se člověk musí na svou práci soustředit a věnovat jí čas, že zkrátka nic nespadne samo. Taky myslím, nám říkal profesor, že ve škole, že prostě když uděláme 20 kreseb, tak můžou být všechny špatný. A když uděláme 100, tak z nich můžeme najít 20 dobrých. Člověk prostě něco musí udělat, aniž by přesně věděl proč. Že je otázka, ne každý může odpovědět, vybral jsem si tohle téma proto a proto a proto a tuhle techniku proto a proto a proto, ale prostě najednou něco zkusí a třeba je to úplně něco novýho, jinýho a ani neví proč. A
i tohle patří do našeho oboru, což je hezký.